Takže čau lidi, já vás vítám u tohohle videa. Dneska se podíváme s kamarádem na Grow Garden. Pozdrav. Ahoj. A jdeme na to. Čau. A dneska uděláme takový trady třeba a pak prostě co. Hej, tak jdeme si koupit nějaký ty, ne? Pety, nebo eggy. No, dobře, tam jsem běžel. Jak se tam to? Tam jsem koukal. Hele, Salisman, kámo. To je jak v tom. Víš o tom, že Tomáš má asi 14 book eggů. Jo. Jo. Jdeme si zasadit vajco. A jinak moc děkuju za 100 zhlédnutí na mém videu. Co Jo, cože? Co jsi říkal? Jestli mě nerozuměl. Že fanouškům děkuju za 100 zhlédnutí na mém videu. Já jsem koukal. Ještě jako bych 100 lajků, bylo by to. Jako bylo. Hej, tak co bychom mohli vytradovat? Já nevím, co bys třeba umět dělat. Tohle, kámo. Tohle, u čeho teď skáču. Ty korny. Tu kukuřici. Já bych ti to vytradoval. Počkej, givni mi to, kolik to má rep value. 2. Počkej. Podívám. How much is this worth? 60. 60 jako... Za 60 tady nic nemám. Sorry, ale... Jako... Kolik mi to? Co? To stojí zpátky. Já můžu klidně nějakýho peta, jestli máš nějaký navíc. Jo, a kdyby něco lidi, tak budou teď vycházet hodně videa z koloběžky. A budu se je odhalovat asi tak za 30 odběratelů. Já zatím asi takhle potom natáčení asi zůstanu bez odhalení. Cože? Jako to. Já si zůstanu jako bez odhalení a to. Já nevím, jestli to vůbec budu odhalovat. Okay. Uvidíme, co to. Uvidíme, co to bude. To bude hodit odběratelama a to s lajkama a zhlédnutím. Jo, za chvíli bude restock. Už se prší. A to hodně ale pomáhá. Jo. Prší. Do každého restocku vždycky chvíli prší, no. A nic dobrýho ve stoku není. Tak a teďka se podíváme. Hej, kolik si myslíš, že stojí to nejlepší? Ten je Seed, ten Crimson Thorn. No, 15 mega. 15 mega. Se asi úplně zbláznil, ne? 15 mega, jo. To je jako málo nebo hodně, si myslím. Málo. Hodně málo. Za 15 mega najdeš to bambus, kámo. Nebo jako 15 mega zas ne, ale
Hej, co kdyby jsme si zahráli nějaký to obíčko, kámo? To můžeme ukázat těm. Já to najdu. Jak jsme mistři, tak jsme to mohli ukázat. Jo? Dívni se na mě. To řve, kámo. To vlastně nějak něco bude Ne. to nějak udělá, aby to bylo seslabený. Dobrý, kámo. Já jsem to měl na max. Tak já jdu napřed. Je to mega easy. Jo. Prostě jenom jdeš, kámo. Nic těžkýho. Já furt rovně jdu, občas skočím a to je všechno. Počkej na mě. Já jdu a skáču. Počkej na mě, Kubo. Jo. Ty vidím, jak tam skáčeš. Protože na tebe čekat nebudu. Tam. Mě to vyhodilo. Nevyhodilo. Musíš na mě počkat. Jsem na začátku. Nejseš. Však tě tamhle doslova vidím. Já ti řeknu, jak vypadáš. V realitě. Tak jo? Stejně to lidi nepoznají, takže. A stejně se odhalovat. No to. Já nevím, jako to. Schválně, kdo to dřív dávajte odběry na kulic podtržítko 5. Jo, přesně tak. A budu moc rád za like i za odběr. Budete mega moc. Nic vás to nestojí, žádný peníze a mě uděláte radost. Jo. I mě docela. Hej, dáme si závod o to, kdo to dřív dokončí, jo? Protože jsi běh dřív? No a co jako? Tak počkej, tak vyběhnem teď najednou. Hej! Počkej, běh na tom dalším. Tak jo. Jo, tak počkej. 3, 2, 1, teď. Kam ty jsi běhnul zase tady? Ne, nevyběhnu. Musíme si to zkracovat. Hej, ty opice. Jo, a kdyby něco, tak budu moc rád za těch 30 odběrů, protože v neděli mám narozeniny, takže by mi to udělalo radost. Takže řekni, kolik ti bude? Budeme 11. Už je 11, jakoby. No, tak o měsíc. Jako no. Nebo jako, není to reálný věk, nechci ho říkat, nebudeme lhát, jo? Prostě nechceme říkat svůj věk, protože... Dobře, jak já řeknu, jenom že buď to 8, 9 nebo 10. Nebo 10. U mě je to buď 9, 10 nebo 11. A nebo ještě 8 taky, jakoby. A ještě 12 možná. Jdi předběh. Ono za chvíli až spadneš a bude to. Už jenom jak spadnu. Kámo, na tomhle snad ani nejde spadnout. Jako ráno. Určitě mám se zabrzdil trochu. Zabrzdil, no. Ty mě zaháníš? Já to nevěděl. Co se směje? Směju. Oh shit, já jsem zadal... Pak ještě možná zareagujeme na Dudu v stream, co dělá.
Mě napadlo, že bychom tak mohli udělat nějaký jako společný reakce. No však tak jako můžem pak natočit další video ještě, protože jako já teď hodně meškám ty Jako videa. dneska. No ty videa, kámo, vůbec. Protože jako... Jako dneska, kdy jsme si to. No dneska si uděláme ty reakce. Co jako? Oh shit, kámo. To bylo spadnout teďka. Kámo, ty seš jak vzadu až. Já jsem za tebou povysekala. Na kolikátý stage jsi? To ani můžu skákat. Ale to je mega těžký, že jo? Jakoby no cap, kámo. Teďka diváku vysvětluj, co to je. Okay, no. Hej, počkat. Tady... Oh, hej, počkej. Tady je cheat. Nebo? Počkat. Já můžu jít? Jo, ty můžeš na oboje dvoje. Ono ti to mělo jenom zmást. Aha, kámo. Aj, tady nejdou obskoky. Jo. Přísahám. Hej, Matěj. No. Víš o tom, že ty tady každou sekundu pak dostaneš Robux, když se zastavíš. Jako pán. Jo. Ano, skvělá, jsou Robuxy. Ono se to tak jmenuje, kámo. One Robux for AFK. Fakt? To byl pán. Cože? Že to samé nepotřebuji Robuxy. OK, no. Já stejně znám stránku na Strawberry Elefanta zdarma a funguje to. Já jsem aspoň lepší v Rive. No. To Jsem nevím. dneska vypleskal 4-5 a jsem si mě musel nechávat nakonec. No, jasně. Však doslova jsem ti dohnal a ty si pak říkal, že já jsem ti dal hrozně velký damage a ty ses pak schovával. A úplně, já tě dorazím. Já jsem pak na něj šel to, kdy bylo 0 sekund. Cože? Jsem do něj prostě šel. Cože? Ještě jednou. Že jsem prostě do tebe šel, to tam můžu. Já počkej tam. Kuba, se zastav na tu sekundu. Plus jeden Robux. Ještě se zastav. Tak na dalším. No, se zastav. No, tak mám plus hodně Robuxu. Mám se taky zastavit. Jsem zastavil na pár sekund. No, na pár sekund, no. To bylo na pár milisekund spíš. Tak vidíš. No, ale za to nedostaneš žádný Robuxy. Ještě to ještě jednou, ty jasně neviděl, jak to děláš. No, jasně, ale tak musíš se zastavit i ty. Dobře. Ukáž to dělat. No, jasně. Jasně. Počkej. Jsem se zastavil. No i tak jsem tě dohnal. Já jsem se zastavil na těch pár sekund. No to pár sekund nebylo, ale pár milisekund, víš? Kdyby spánu. Napište dolů do komentářů, že to byly sekundy. Napište sekundy. Jo, tak za tohle odhalím tvoji adresu. Ne, Jo. tam mi odhalím tvojí. Kamu mi tam to všechno. No, odhalovat já si úplně nebudu jako.
Kámo, můžu nejde se propadnout. A nebo myslíš si, že ji neodhalím? Ani tak? Nebo si myslíš, že ji doopravdy odhalím? No, no teď mi to dobrý, kámo, která, že bys se mohl odhalit, kámo, jsou adresy, které to místo. Kam koukej, my jsme kousek od cíle. A jo. Koukej, ty jsme na mapě. Hej, kámo, počkej, ty máš speed coilu. A jo. Nejde. Jo, ona je za Robuxy. Hej, počkej, tady se nejde propadnout, jo, jde, ale kámo, skoro ne. Jako, hej, tak nejdeme si zareagovat na nějaký to video, protože mě, nebo i když jako ne, to udělám až příští. To dokončíme. Koukej, když už jsem, kámo. A na jaký video budeme reagovat, jenom prozradíme fanouškům. Jsem to potom jako vyhledala, aby třeba bych měl překvapení, aby měli větší chuť se na to podívat třeba. OK. Tak jakoby... No nevím, je to na tobě. Já oddálím mikrofon a řeknu to tady kolegovi. Víte? Tak jsem zpět, kámo. Tak. Jsem skoro u konci, koukej. Teď doháním nějakou týpečku. A řeknu náš nickname. Aby se nás fanoušci mohli přidat do toho friendu. No to ani náhodou. No tak stejně to viděj. Jakoby. No takhle mi to nevadí, protože můj matej má 79. A tím jsi prozradil své jméno. No, jmenuji se Matěj, no. Mně to nevadí, já mám to naše fanoušky rád. Počkej, možná budeme vedle sebe. Já nebudem. Kam vidím schody, oni jsou přede mnou schody nějaký. Fakt. A jo, kámo, tam jsou. jsou. Prostě hele, klouzečka, vidíš ji? Kde? A jo? Já už jsem skoro u ní jsem. Hej, tak jako dokončíme to. Já se nejenom podívám, kolik máme ještě, kolik natáčíme minut. Sakra, kámo. Jak dlouho? Jak dlouho? 18 minut, to dokončíme, kámo. No, dáme to. To dáme tak za 5-10 minut, ne? Tak jako oni let's-playe bývají dlouhý. Já už jsem skoro sem, koukej. Já už to mám přímo před sebou. A jo. Ty jsi spadnul. Já jsem tě viděl, jak letíš dolů. Jo. Já nemůžu vidět to. Na schodech půjdu. Fakt? Ještě ne. Teď se propadají. Fakt? A jsou tam nějaký dýně nebo něco? No jedna díra skoro na konci. Dýně, ne díry. Ne, to ještě nevím, ale já to bolelo. Jakože, aby prostě tam byly nějaký dýně položený, aby se dalo na nich levitovat. Ne. Ne to. Ale díry tam musíme. Už jsem skoro u konce. Víš, jak seš dobrý. Nápis před sebou oby.
Oby? A jo. Jo, přede mnou je nápis oby. Já myslela oby jako ten obchod oby. A už jsi na té klouzečce? Ne, teď jsou to pár těch, ještě jeden level a budu na těch schodech. Mě chybí jenom jedna rovina uhlíky. Ty už sem, já už jsem skoro u konce. Já už jsem na té skluzavce. Jo? Já už jsem v nějakém tunelu. To jo, to letí, kámo. Jako jo, no, to bolí, když na konci. Do těch žebříků, viď? No. Představte, že jste narazili to do žebříku. Mám před sebou další ten. Kámo. Tady už je spadl. Vidím ostrov finální. Hej Matěj, víš o tom, že celou dobu s náma hraje Aneta? Jo, tak. Jo. Už jdu finální schody, Kubo. Přiletěl tě navštívit. Jako tam je koberec. Jako fakt, no. A zůstane nám to. No, to je mega hezký. Já už tam za chvíli budu v tom konci. Traily tady jsou. No, ty dobré se tak hodně. Koberec tam je? Já můžu teda letět. Fakt? Tak za mnou přileď. Aha, já to se nabavím. Tak počkej, já to dojdu. Proč? Jsem mega rychlej. Fakt? Nevím, jestli... Tady skáču. A už tě ještě dělím. Já mám ten mega rychlej, už máš takovou velkou ruku. Já jsem třeba z tý 50. Tam běžím. Ty jsi na začátku nebo kde? Ne, jsem na konci. Už to špatně na chvíli. Nemusíš. Hej. Vůbec nějak? Čau. Ani jo, předtím, jo? OK, ale tak ať mi nevězejí ty schody. Jo, tím dělám spadnout. Budu prankovat. Ty hade! Ale přestaň. Já spadnu sám teď. Haha. Já fakt můžu lítat tím kobercem. Opa. Jo, A jo? Pojďme to naspám. jo. Akorát nevím, jakým je to směrem. Já vím. Stoletíš jenom rovně. Jo, já už tě vidím. Ty máš korunku na hlavě. Ne, Ty jsi nedal korunku na hlavě. to můžu. Jsem naspavnu, čekám na tebe. Co? A jo? Já taky. Ok, korunku jsem si dal. Tak si to dáme celý. Teď to můžeš to vypnout a můžeme dát tu reakci. Ne, tak ještě chvíli budeme hrát. Ne. Já to líbu a dnes se podle nějaký to medical. OK, takže čau lidi a reakci. Čau.